Ahoj přátelé, tak je tady sobota a další sobotní pozdrav z televize Orlík, budeme tomu tak říkat. Máme tedy druhý díl a já mám jednu dobrou zprávu, nejenom pro sebe, ale možná, že i pro vás, že po tom týdnu, kdy jsem byl zkroucený v posteli a měl jsem zablokovanou krční páteř a bolest mi procházela do rukou, už je to jakž takž a můžu pomaličku začít něco dělat. Dokonce začaly fungovat i takové ty důležité části těla, což je dobrá zpráva nejenom pro mě. Taky jsem zjistil, že je kolem spoustu nového. Někteří z vás jsou nemocní, například Renatka od Franty Nedvěda, tak jí přeju, ať se z toho brzy dostane, ať je brzo zdravá. Všem vám ostatním přeju to samé, abyste byli zdraví, protože jsem si to teď vyzkoušel, jaké to je, když člověk nemůže a je to blbý. Je to blbý zkrátka, no. Přátelé, dneska pro vás mám i jednu písničku a vlastně to bude písnička s pozvánkou na jednu akci, která se bude konat 28. února, a sice v Hranici na Moravě. V Hranicích na Moravě, abych byl přesný. Tak nechám to na téhle kameře kvůli oknu. Já myslím, že to úplně stačí. Franta Nedvěd jsem zjistil na Facebooku, že měl úspěšný koncert ve Stochově, měl tam plno. S Danielem Krobem jim to zase ukázali divákům, jaká je to paráda poslouchat nedvědovské písničky a hlavně v podání Franty to fakt stojí za to. Já jsem rád, že jsem se s Fandou potkal a že jsme také v kontaktu a že máme určité plány do budoucna společné. Pak jsem si také všiml, že Kateřina Ševidová měla nějaké vystoupení, dokonce jsem jí viděl, jak se rozvázala u písničky Dneska to rozjedem na plný pecky, což mě docela překvapilo i pobavilo, ale Katka je taky výborná zpěvačka. No a jak jsem říkal, Mára Show 28. února v Hranicích na Moravě, to bude určitě zážitek. Vy, kdo jste zblízka, tak určitě si to nenechte ujít, já tam budu taky a už teď se na to moc těším. No, na žádnou velkou práci fyzickou to zatím nevypadá, měl bych taky začít dělat stromy doma na zahradě, ale radši pomaličku, mám nový klobouk taky, jestli jste si všimli. A jinak taky ještě jsem si všiml na Facebooku, že Pepa Wolter má úžasnou novou písničku, tak ho podpořte. On to dělá pro vás a pro svoji radost a určitě bude rád, když tam bude mít větší počet zhlédnutí na YouTube. Umí to prostě, no, málo platný. Tak, já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Mějte se jenom a jenom dobře a posílám tu slíbenou písničku, kde nejprve je takový záběr z cesty z Bratislavy s Jarkou Márou a s Kateřinou Ševidovou. Děvčata byla velmi spokojená se sedačkami v mém Fordu. Moc se jim to líbilo, hlavně Katka Ševidová si to pochvalovala a měla jako díky tomu velmi dobrou náladu. Přeju vám hezkou sobotu, vlastně hezký celý víkend, mějte se fajn, když se vám to bude líbit, napište mi to, ať mám motivaci v tom pokračovat. Mějte se pěkně, ahoj. Dostavi se, říkačko, pojď do prostředka. No. Pojď, vystrž tu pusinku dopředu. Moc jsem blíž, ne? Můžu, jo. Víš, jaký máme velký ksicht my. Tak. Tak jsme už jeden domů. Asi se nám to povedlo, že jo? Máš to zaplý? Máme a? Právě, už točíme. Dobrý, musí se stříhat. Přátelé, ahoj. Blbej Sean Connery a hloupý otázky, jedeme domů.
imigranty jsme nevezli žádný, prošli jsme kontrolou na hranicích. I jsme byli poctiví, dokonce Pepa i známku koupil za 5 minut 12. Ano. Za 10 euro. Yeah. Rbolky na sedačkách vypuštěny pro jistotu. A byli jsme dobrý. Dobrou noc. Dobrou čau. Noc. Tak my zhasneme si, jo, asi ne. To radí hůra, vidí tvůj spánek svíce. Je ráno, vstáváš a plečí háde. Hrát a vracet se ránem je fajn. Pár přátela nejsi v tom sám. Přej a bude ti přáno, to znám. Hleď, zrcadlo ví, jak vypadáš. To raní můra mění tvůj spánek zlý sen. Je ráno, vstáváš a začíná den. To už je dáno, světlo se nesnáší s tmou. Je ráno, hlavu máš spleněnou. Žít, vnímat ten puls, co je v nás. Být a náladu mít akorát. Zpívat a najít svůj cíl. Štěstí nedat to pár pěkných chvil. To raní můra mění tvůj spánek zlý sen. Je ráno, vstáváš a začíná den. To už je dáno, světlo se nesnáší s tmou. Je ráno, hlavu máš spleněnou. Můra mění tvůj spánek zlý sen. Je ráno, vstáváš a začíná den. To už je dáno, světlo se nesnáší s tmou. Je ráno, hlavu máš spleněnou. To raní můra mění tvůj spánek zlý sen. Je ráno, vstáváš a začíná den.